Takže lidi, tady je Trmis a já jsem neskutečně rád, že vás můžu přivítat u dalšího videa. A po další pauze vám přináším video, kde si rozebereme patch 7.2.5. 7.2.5 vyšla 14. června a je v kategorii menších nových obsahů do hry. Ale v uvozovkách menších, protože já si myslím, že i tak toho máme docela dost nového. Takže jdeme na to. Začneme s něčím, co je ještě trochu spojeného se 7.2, a sice ten fakt, že v 7.2.5 konečně vychází raid Tomb of Sargeras, a konkrétně 20. června. V 7.2.5 můžeme očekávat mnoho změn pro klasy, buffy, nerfy nebo různé změny v talentech a tak podobně. Například za Enhancement Shamany vám můžu říct, že naši klasu výrazně buffnuli, za což jsem velice rád, ale pokud byste si chtěli projet veškeré změny, tak v popisu tohoto videa máte odkaz, abyste se mohli podívat, co konkrétně se změnilo pro vaši klasu. Dále do hry budou přidány nové legendární předměty, každá klasa dostane jeden nový legendární prsten a každá specializace dostane jedinečný nový legendární předmět. Legendární prsteny jsou unikátní v tom, že dají přístup k určenému bonusovému talentu v jednom ze stupňů talentového stromu, což znamená, že v některých stupních budete moct mít dva talenty. A pokračujeme dále. Budeme si povídat o změnách heirloomů. Heirloomy se nyní dají vylepšit až na level 110, čímž si můžete zrychlit levelování na Broken Isles až o 55%. Tyto upgrady se dají aplikovat pouze na heirloomy s vylepšením na level 100. Pro brnění stojí tyto upgrady 5000 goldů a pro zbraně stojí 7500 goldů. Zbraně nejsou až zase tolik podstatné, protože díky artefaktovým zbraním si nebudete většinou měnit zbraň. Hodí se to například, pokud vaši postavu levelujete za pomocí invazí nebo tak podobně. Do hry se přidaly 4 nové heirloomové hračky, 2 pro hordu a 2 pro alianci. Tyto hračky otevřou na vašich nově vytvořených altech body letu u Flightmasterů pro rychlejší cestování. Hodí se to samozřejmě pro nově vytvořené postavy, na kterých nemáte otevřené skoro žádné body letu. Tyto heirloomy vám zpřístupní body letu v Eastern Kingdoms a v Kalimdoru pro zóny levelu 1 až 60. A vždy pro danou zónu vám otevře jeden bod letu. A cena jedné hračky je 1500 goldů. Ještě než se ale oddálíme od heirloomu, tak tady tyto heirloomové hračky půjdou koupit pouze za goldy, ale vylepšení, brnění nebo zbraní na level 110 ty půjdou koupit i například za různé měny, jako jsou například Dark Moon Tickets a tak podobně. Do hry se přidá nový scénář, a sice s názvem The Deaths of Chromie, čili Smrti Chromie, a je to jeden z větších nových obsahů přidaných v 7.2.5. Příběh tohoto scénáře je takový, že Chromie ví, kdy a jak má zemřít, ale stalo se něco, co tuto skutečnost změnilo. A my tedy s Chromie musíme cestovat skrze čas různé instance, abychom její smrt usměrnili na pravou cestu. Jedná se o opakovatelný scénář podobný trénování Withered v Suramaru. Scénář je pouze pro jednoho hráče a samozřejmě Chromie, která hráče asistuje. V průběhu tohoto scénáře je hráčův level navýšen na 112 a jeho eye level na 1000. Úkolem hráčů je tedy teleportovat se s Chromie v čase, kde se snaží zabránit její smrti. Scénář je časově náročný a hráči na jeho splnění mají pouze 15 minut. V tomto časovém rozmezí musí hráči zničit 8 časových portálů a nesmí nechat zemřít jak sebe, tak ani Chromie. V případě, že umře hráč nebo Chromie, tak scénář končí a hráč se musí pokusit znova. Dohromady je 8 různých scénářů, 8 různých časových linek, tedy 8 různých výzev pro hráče. Tyto výzvy jsou rozdělené na dračí svatyně, kde máme zóny smaragd, blankit, rubín a obsidián. Později hráči dostávají přístup k časovým portálům a tedy novým výzvám v zónách Mount Hyjal, Calling of Stratholme, Well of Eternity a Battle for Anderhall. Při plnění těchto questů a výzev hráči dostávají reputaci s Chromie. U Chromie si hráči můžou vybírat nové talenty za získanou reputaci, které jim dále v scénářích pomáhají. Talenty jsou podobné Class Order Hall Researchy. A za dosažení určitého levelu reputace s Chromie si budete moci pořídit vždy lepší talenty. V těchto scénářích padá z mobek, bossů a různých jiných bonusových věcí předmět Sands of Time. Tento předmět hráčům umožní vybrat si jeden ze dvou náhodných buffů a dohromady je na výběr 8 různých buffů, takže vždy dostanete něco jiného na výběr. Tyto buffy a stejně tak i předmět Sands of Time přetrvávají jen pro specifické instance scénářů a je to například zvyšování reputace s Chromie, zvýšení způsobeného poškození, redukce obdrženého poškození, prodlužování času scénáře nebo bonusové Time Warped Badge.
Jak jsem říkal, také předmět Sands of Time nepřetrvává a zůstane vám vždycky jenom v jednom daném scénáři a jakmile z něj odejdete, tak vám tento předmět z báglu zmizí. Takže netřeba si tento item nějak syslit, jakmile ho dostanete, buff využijte a pokračujte ve scénáři. Za plnění reputace Scroomy hráči mohou obdržet různé pety, transmogrifikační sety pro jejich typ výzbroje a samozřejmě také achievementy. To by bylo všechno k tomuto scénáři, já se na něj poměrně těším, myslím, že je to velice zajímavě udělané s těmi buffy a tak podobně. A nyní jdeme na další obsah. Pokračujeme s pokračováním Pet Battle Dungeonů, tentokrát hráče zavede do Deadmines ve Westfallu. Nic tady z toho moc nebudu spoilovat, protože tady tuto sérii těch Pet Battle Dungeonů máme tak jakoby rozjetou a chtěl bych to video udělat samostatně. Samozřejmě udělám video i Death of Roomy a většině z těchto věcí, které tady dnes zmiňu, protože je to prostě nový obsah a chtěl bych to rozebrat úplně dopodrobna. Každopádně pro teď nám stačí vědět, že nás příběh dále zavede do Deadmines ve Westfallu. V 7.5 se dočkáme i nových změn ve sféře kolekcí, například dostaneme celkově 9 nových petů v 7.5, dostaneme několik nových titulů, například jméno The Tomb Raider, Time Lord jméno, anebo jméno The Darkener. Dále dostaneme nové hračky pro Midsummer Fire Festival, což je nejbližší velký svátek, můj velice oblíbený svátek. A dále také nějaké nové hračky v Black Temple Timewalkingu. O Black Temple Timewalkingu si ještě něco povíme později. Do kolekce transmogů byly přidány svátkové předměty, které se dají transmognout při průběhu daných svátků, například tedy můžete mít v průběhu Hollow's End dýni na hlavě. Tady tohle je podle mě moc pěkná věc, že přidali, protože nyní si lidi nebudou muset měnit svou 900 helmu za helmu item levelu 1, jenom prostě aby dali najevo, že právě běží nějaký svátek a tím pádem, když toho lidi budou využívat, tak by to vovko mohlo být zase o něco víc svátečnější. A jdeme dále. Rogové se dočkají změn pro pickpocketing, za pickpocketování nyní budete dostávat Coins of Air, díky kterým si budete moci pořizovat pety, hračky a dokonce i goldy. To bychom asi měli všechno, co je s příchodem 7.2.5 přístupno okamžitě a nyní si řekneme ještě o novém obsahu, na který si budeme muset ještě nějakou chvíli počkat. Dočkáme se nového timewalkingu, a sice Black Temple timewalkingu, a první den, kdy tady toto bude probíhat, nebo první týden, začíná 11. července. Hráči si budou moci vyrazit do TBC raidu Black Temple a zažít si tak zkušenost podobnou dobám TBC. Z raidu budou padat itemy levelu, a teď se podržte, 900, a také kosmetický item pro Demon Huntery, který jim umožní získat si Warglaives of Azenoth jako transmogovací zbraně. Dále, tohle není úplně timewalking jako takový, ale přidají se worldbossové z Vanilly zpět do světa, hráči budou mít možnost zabít jednoho z 6 starých worldbossů, kteří se objevovali ve Vanille. Tito bossové zahrnují draky zelené letky, kteří jsou Lethon, Emerys, Yusondri a Terror, kteří se spawnují z jednoho portálu ve starém světě. Portály se nachází v zónách Duskwood, The Hinterlands, Ferulus a Ashenvale. A ještě další dva bossové a těmi jsou Lord Kazak, který se spawnuje v Blasted Lands a Azure Ghost, který se spawnuje v Ashaře. Zabíjení těchto bossů bude dobrým způsobem získávání starých transmog itemů a údajně také nových itemů pro alty o eye levelu 840. Dále, do Darkmoon Fair se přidá nový koncert, který nese název podle své kapely, a sice The Blight Boar. Úkolem hráčů bude v tomto eventu chránit death metalovou kapelu před Death Metal Knightem a jeho kolem spawnujícími se ghouly. Tento koncert byl do hry přidán na počest přítomnosti Vovka na Hellfestu ve Francii, který běží od 16. června do 18. června. Za úspěšné splnění tohoto eventu a zabití Death Metal Knighta hráči dostanou odměny, které zahrnují nové helmy, hračku anebo například epickou kytaru pro transmogování a samozřejmě také i nové achievementy. A video završíme mnou oblíbenými mikrosvátky. Do hry se budou přidávat nové mikrosvátky, které zahrnují Auction House Dance Party, což je taková tancovačka v aukčních síních hlavních měst a tento event bude probíhat 22. července. Není to úplně mikrosvátek, ze kterého bych byl nějak nadšený, je to jenom prostě, že budou nějaké světla v aukčních síních a taky hrát hudba. Je to takové jako něco pěkného pro zpestření hlavních měst, hádám. Takže asi nic úplně speciálního, ale dejme tomu. A teď přecházíme na to úplně skvělé, a sice Trial of Style, což je mikrosvátek, ve kterém půjde o soutěž o nejhezčí transmog. Tento mikrosvátek bude probíhat dlouhou dobu docela na mikrosvátky, bude probíhat od 17. srpna do 21. srpna.
Půjde o to, že hráči půjdou do vlastně instancované zóny, kde si budou moci vybrat svůj transmog a poté budou soutěžit, který transmog je nejlepší. Hráči mezi sebou budou hlasovat, který se jim líbí nejvíc, vždy se vlastně na ten stage hodí dva různé transmogy a lidi kolem budou hlasovat, čí je lepší a podle toho se rozhodne o finálním vítězi. Za to, že se vám bude dobře dařit v tomto eventu, budete dostávat Trial of Style tokeny, za které si budete moci pořizovat permanentní transmogové sety. Myslím, že se jedná o první mikrosvátek, který s sebou ponese nějakou permanentní odměnu. Nejsem si úplně jistý, jestli nějaký svátek udělal něco podobného, nebo aspoň tady mikrosvátek, ale já si myslím, že tady tohle bude asi pravděpodobně jeden z mých nejoblíbenějších mikrosvátků, už jenom kvůli tomu, jak skvěle je to udělané. Samozřejmě, jakmile tento mikrosvátek bude probíhat, uvidíte o tom samostatné video. Další mikrosvátek se jmenuje The Great Gnomurgan Run a je to běh gnomů z Gnomurganu až do Booty Bay. Za tento mikrosvátek vzdávám Blizzardu obří aplaus, jelikož je inspirovaný každoroční charitativní událostí Running of the Gnomes, který vykonávali vlastně jenom obyčejní hráči a za nazbírané peníze v průběhu tady této události poslali peníze na danou charitu. Je to úplně skvělé, jelikož tímto jim Blizzard umožnil tady tuto akci dělat každoročně snadněji než kdy předtím. A taky to bude vypadat samozřejmě daleko lépe, když budou mít ve hře zpřístupněné různé věci, které se budou hodit pro tady tuto událost. Takže Blizzard, dobrá práce. A video završíme roztomilým Moonkin festivalem. To bude nový mikrosvátek, kde hráči budou chránit mláďata Moonkinů, učit se jejich jazyku a získávat je jako dočasné pety. Podobně jako tomu bylo u Hatching of the Hippogriffs. Tohle bude taky další roztomilý svátek, který bude mít podle mě velice silný sociální aspekt toho, že se hráči sejdou a budou se prostě snažit jenom se nějakým způsobem zabavit. Jak jistě víte, pořád to omílám, mikrosvátky opravdu mám strašně rád, v této hře je to prostě něco takového bezvýznamného, je to taková věc pro určitou skupinu lidí, ale tito lidé, kteří chodí na tady tyto události, které jsou poměrně bezvýznamné, jsou většinou strašně aktivní, co se týče sociálního aspektu hry, takže většinou na tady těchto mikrosvátcích potkáváte strašně příjemné lidi, se kterými si opravdu skvěle popovídáte. Já vám doporučuji si mikrosvátky vyzkoušet, protože já s nimi mám jenom dobré zkušenosti, až tedy na starý Nagrand v události Balloon Festivalu, ale o tom už nikdy nechci mluvit. Každopádně teď beze srandy, to je asi tak všechno pro 725. Já doufám, že vám toto video pomohlo, že se vám líbilo, že jste se dozvěděli něco nového. Pokud se vám líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud chcete co nejdřív vědět o tom, kde dám nové video, dejte mi odběr. Já jsem neskutečně rád, že můžu být zpět a dělat pro vás videa. Obrovský dík za vaši trpělivost a uvidíme se u dalšího videa. Do dalšího videa. Ahoj.